Čau es ahoj! Ještě než tohle video začne, tak bych vás rád upozornil na stránku Startovač, na které máme svůj projekt Reklama na Vánoce. Tohle by vám mohlo prozradit, že dnešní video bude o autogramech. Tento podepsaný scénář téměř všemi herci z filmu můžete na tom Startovači získat. A pokud by vám tato odměna současně se sponsoringem filmu přišla moc drahá, pak tam máme i levnější variantu. Dnešní video budeme začínat právě těmito podpiskartami, o které na Instagramu Reklamy na Vánoce probíhá soutěž. A nejenom o ně, taky o tyhletu magnetku a přívěšek. Dámy a pánové, já jsem připraven. Jdeme na to! Jelikož jsou to karty, dá se s nimi míchat. A velká většina z nich už je podepsaná. Pojďme se podívat tedy na herce filmu Reklama na Vánoce. Úžasnou podpiskartu, byť jsme ji teda nefotili my, ale je to stažená fotka z internetu, má Klára Oltová. Znáte ji třeba z Ordinace v růžové zahradě nebo z románu pro ženy, tak tato úžasná herečka hraje v mém filmu. No a protože je to můj film, tak čirou náhodou vyšla jako další podpiskarta tato. Nevím, kdo to je, neznám. Za to tohle je hvězda, kterou znají jako naprosto všichni a troufnu si říct, že po celém světě. Peťa Bělac, Predrag Bělac, Igor Karkarov z Harryho Pottera, tak takovouhle hvězdu já mám ve filmu a takovouhle hvězdu na takovýhle kartě vy můžete mít díky Startovači podepsanou. Hlavní herec filmu, dabér Oldřich Heilig. Topovka prostě. Řekl bych vám tady jako, jaký dělá reklamy, ale oni se mnou nechtějí spolupracovat, takže... That's right. Úžasná herečka dabérka, Zuzana Slavíková. Proč je takhle oděna? Ha, protože ve filmu hraje bezdomovkyni. Oproti tomu jako výraznou postavu, myslím tím, co se týče charakteru, ředitelku hraje Hana Igonda Ševčíková. To je Mařenka z Arabely, dámy a přátelé. Teď tu mám dvě ještě dosud nepodepsané. Ale slibuju, že brzy je zajistím. Michal Jagelka, český Leonardo DiCaprio, Orlando Bloom prostě. Haha, to je týpeček. A Miriam Chytilová. Rachel z Přátel prostě, Jennifer Aniston. Jak jste si mohli všimnout, obsazuju si do filmu jako výhradně dabingový herce. O čem svědčí i Peťa Gelnár, Petr Gelnár prostě. Tohle jméno slýcháte snad úplně v každém filmu nebo seriálu. Peggy Carterová, ano, agentka Carterová z Marvelu, to je Kateřina Petrová. Když se vrátíme o pár let zpět, nemyslím tím do disco příběhu, ale do doby 2011, kdy začal seriál Policie Modrava a tam hraje Jaruška Stránská. Tohle je její podpiskarta Reklamy na Vánoce. Stanislava Jachnická. Ano. Ve filmu hraje motorkářku, zápornou postavu, takže určitě neuděláte chybu, když se na to pak půjdete podívat do kina, protože Stáňa jí zahrála úplně jakože nejvíc, jako fakt top. Moje spolužačka z konzervatoře Anička Jílková má ve filmu hlavní roli a já se těším, co na to řeknete. Poslední dvě podpiskarty, které tady mám podepsaný z filmu, tak je Kate Bláhová, Kateřina Bláhová, herečka, znáte ji třeba z Vyprávěj, nebo ji poznáte právě v Reklamě na Vánoce. A současně s reklamou na Vánoce, vyjdou další dva filmy, ve kterých ona hraje. Takže jakože cože? Zdeněk Mariška, Alastor Moody, ano, to je on, dámy a pánové. Legenda. Fuuu, pojďme dál. Mně poslední dobou autogramy docela chodí, což je jako největší pecka. A jeden z dopisů, který se mi vrátil, byl z divadla Bez zábradlí, tuším. Tak na zábradlí. Těsně vedle, to je jenom o 4 náměstí. Jiří Černý, herec, který se mi vrátil, respektive... který mi přišel na kartičce, kterou já jsem neposílal. To je asi oficiální karta z divadla Na zábradlí. Tohle už je moje fotka. No. Ty vole. Honza Hájek. Jan Hájek. Znáte ho z Ordinace.
Nevím, proč mi to jméno vypadlo, jako... A podpis je dost čitelný, takže ten mi naštěstí napomohl, no. Ale super. V ordinaci pokračujeme. Petra Bučková. No a tohle už je z trošičku jinýho cyklu a to je Stanislav Majer. Jo, tohohle herce jsem dlouho chtěl mít podepsanýho, takže jsem rád, že se to díky divadlu Na zábradlí podařilo. Mám tu dvě obálky. Jak vidíte, obě dvě jsou rozdělaný, protože přišli včera a já zkrátka... Ne, chtěl jsem jako udělat unboxing, v uvozovkách unboxing na tohle video, ale to se prostě nedalo vydržet. Tohle je ještě k tomu zahraniční, takže až za chvíli. Pojďme pokračovat v českých. Tady vám to usnadním. Tohle je totiž z výměny. Díky výměně jsem získal třeba Soniu E... Jak se to čte? Úplně debilní zprávy, anebo Radio Kiss. Mám tady i hvězdy divadla Pod Palmovkou. Mají strašně super karty. Takže pojďme si je projet. Pavla Gajdošíková. Nevím. Teresa Dočkalová. Jak ona dělá ten pořad. Na streamu to bylo jako branky body vteřiny, ale něco takového úplně... Ale ona je božská. Jakub Albrecht. Vynikající herec. A Vendula Fialová. Ta mě překvapila teď, ačkoliv jako nekoukám na ulici, že jo, ale... Tak určitě. Uliče! Filip Čapka. Potkal jsem ho v Karlových Varech, ale v té době jsem si říkal, že jeho autogram nepotřebuju. Pak ale vyšel klip od Xindla X. Neřeším, jedu na volnou běh. Oscar Hess. Takže tak. Eva Hacurová z ulice, nebo respektive z divadla v Dlouhé, to je totiž její oficiální autogram karta z divadla v Dlouhé. A protože tyhle ty všichni půjdou do českého alba a i v tom českém albu mám nějaký novinky, tak vás o ně nemůžu připravit. Ulice, no, pojďme pokračovat. Jsem rád, že mám podepsanou čumkartu od Aleše Procházky. Nebo Henryho. Dan Brown, toho jsem tenkrát potkal na Václaváku, ale šel jsem s kamarádem, respektive s kolegou z divadla, se kterým teď už v pondělí zase hrajeme v divadle. Což se mega těším. No a tak mi to bylo blbý, no. Vojta Machuta, Jiří Kniha, no a pak tady takhle dvě mladý slečny, Sára Korbelová a Karolína Lipovská? Vasil Friedrich. Veronika Čermák-Macková. Tak tuhle kartu jsem fakt chtěl jako hodně, protože to je velmi sympatická, krásná herečka. Markéta Stehlíková hned pod ní a Eliška Hanušová, se kterou jsem se nedávno potkal v dabingu a řekl jsem si, nebudu trapák, nebudu tady v dabingu prostě žádat o autogram, ačkoliv jsem to udělal celý leto. A navíc mám doma už její kartu. No tady mi přišli tři tygři. Vy víte, že Štěpána Kozuba mám. Toho už jste viděli v jednom z autogramových videí. Nicméně doplnil jsem celou sérii třech tygrů. Albert Čuba, Vava Polák a Robin Ferro. Dost možná to zakončíme, ne? Ještě ne. Ještě ne. Ještě v tomto albu jsou dva autogramy, které vám rozhodně musím ukázat. Prvním z nich je Martin Šotola, který mi poslal i krásný vzkaz a každopádně podepsal dvě fotky ze Slunce Seno. Nevím, jakých dílů, tuším, že je Slunce Seno jahody, Slunce Seno a pár facek. Dámy a přátelé, přeji hezký den. Jan Svěrák, Oscarový režisér v mé sbírce. Samozřejmě ano, zasloužil by si do tohoto alba mezi Johnnyho Deppa a takhle, ale přeci jenom je to český režisér, takže musel do českého alba. Future. To je označení mého alba se zahraničními podpisy. Už druhé album, mimochodem, na mém TikToku byl i stream, kde jsme si všechny ty autogramy ukazovali i z předchozího alba. Nicméně tohle je nejaktuálnější. A my jsme skončili... Skončili jsme Michaelem Peňou, kterého mám podepsaného na fotce z Ant-Mana, čili Marvel, od Petra Furyho, Petr Vala,
od něj mám tento autogram Josha Stenberga ze seriálu WandaVision. Podepsaný je tady, dokonce i s věnováním Petrovi, ale já si strašně vážím toho, že mi ho Peťa poslal. Z Ameriky dorazila Karen Allen, herečka a režisérka známá z Indiana Jonese. Jak vidíte, ještě to album nemám kompletně doplněný, nemám tady u ní napsaný životopis, nicméně k tomu se časem opět dostaneme. Benny Anderson, jediný člen kapely ABBA. Nicméně psal jsem si o celou ABBU, nezdařilo se, tak třeba příště. Tahle herečka se mi vrátila teď v týdnu, možná už v minulém týdnu. Jmenuje se Monica Dolan a je to anglická herečka, kterou jsem si mega moc oblíbil v Detektivce. V Detektivce od Agathy Christie. Tuším, že to byl Poirot. Rodinné sídlo, tak se to jmenuje. Tak pokud byste to chtěli vidět, tak rozhodně jako neváhejte a podívejte se na to. Ačkoliv tyhle dvě fotky by vám mohly jakoby udělat nějaký spoiler, tak i přesto se podívejte na herecký výkon právě Moniky Dolan. Je to úplně neuvěřitelný. Dál to nepokračuje, ale pokračovat bude. Protože se mi teď vrátil další zahraniční autogram. Ježiš, ale jak to mám ukázat, abych jakou adresu vám ukázat nemůžu, ale můžu vám ukázat toto. Ještě chvíli napínáme. Určitě znáte film, který je superhrdinský, nicméně není od Marvelu, je od DC, to se skoro rýmuje. A dámy a přátelé, tato postava se jmenuje. Dokonce normálně s věnováním to podepsal Aleš Blessings, co znamená Blessing. Shazam! Zachary Levi! To je herec, který mi poslal teď v tomto týdnu, nebo respektive on to poslal už možná dřív, ale mně to přišlo teď, včera. A je to Shazam. Je to úplně mega, mega cool. Posílal jsem sice dvě fotky, jednu z Comic Conu, jednu jako Shazama. Vrátil se pouze tento Comic Conový, ale i tak jako jo, s věnováním prostě úplně největší pecka. Takže tím bych dnešní video ukončil. Ještě samozřejmě musíme to ukončit klasickou větou. Jestli ještě nemáš odběr, tak ho dej, protože tebe to nezabije, mě to posílí. Mějte se pěkně, dámy a přátelé, díky moc, že jste dokoukali to video až sem. Budu se těšit, že se potkáme zase u nějakého dalšího a já se vám pokusím slíbit, že bude velmi brzy. Nicméně sledujte mě i na TikToku, na Instagramu, uděláte mi tím obrovskou radost. A nezapomeňte samozřejmě na jednu úplně nejdůležitější věc. Dát like a komentář pod toto video. Čau, zahoj!